Ahoj, vítejte na kanále Vaření s Enčou. Dneska máme středu a my si dneska uděláme k večeři květákovou polívku. Krémovou květákovou polívku. Tak a na naší krémovou květákovou polívku budeme potřebovat 0,5 kg květáku, 300 gramů brambor, lžičku soli, čtvržičku pepře, najemno nakrájené cibulky, zhruba tak, 50 gramů másla, smetanu na vaření a máme tady libeček. Tak a dáme se do toho. Tak, dáme si hrnec na plotnu, dáme si tam maslíčko, hezky si ho rozpustíme a dáme si na něj orestovat cibulku. Tak, přidáme si cibulku. Cibuli si orestujeme hezky do zlatová a pak se k tomu vrátíme. Tak cibulku máme orestovanou, přidáme si květák rozdělaný na menší růžičky. Krásně nám to tady promonilo. Nezapomeňte si květák omejt, abyste tam neměli případné kamínky. Promícháme. Přidáme bramburky, sůl, pepř a zalejeme zhruba tak 3/4 litrem vody. Pokud máte vývar z předešlého vaření, tak použijte vývar, ale nemusíte. Lepší nepoužít žádný vývar, když nemáte, než bujon. Ti, co mají rádi bujon, ať si použijou bujon, ale já bujon bohužel nepoužívám. Tak, teď to necháme provařit, dokud nám všechno nezměkne a pak se k polívce vrátíme. Tak, po 25 minutách vaření máme měkký květák i bramburky. A teď si všechno hezky rozmixujeme a přidáme si smetanu. Jdeme mixovat. Tak, máme rozmixováno, já jsem si smírnila plamen. A teď si přidáme zhruba tak 100 ml smetany na vaření. Promícháme a necháme provařit. Přidáme si polovinu libečku. Najemno nakrájenýho. A jak to hezky necháme provařit, tak se nám tam i promoní. Tak. A necháme provařit. Tak a tady máme naši květákovou krémovou polívku hotovou. Já jsem dala dovnitř i navrch ještě trochu libečku. Máme ho tam strašně rádi, vy si ho tam samozřejmě dávat nemusíte. Přeju vám zbytek krásné středy, mějte se hezky a budu se na vás opět těšit zase v neděli. Ahoj!